Dobrý den, milí diváci. Televize Slovácko připravila pro diváky v Ostrožské Nové Vsi jejich pravidelný magazín. Obec se v minulém období soustředila na úpravu komunikací. V současné chvíli se pracuje hned na třech lokalitách. S opravami dalších částí chodníků plánovala obec začít minimálně o měsíc dřív. Díky komplikacím s projektovou dokumentací se jako reálný ukázal ale až podzimní termín. Zpoždění teď obec vynahrazuje dvojnásobnou aktivitou. Práce se totiž rozeběhly hned ve třech různých lokalitách. Stavební firma například rozebrala starou dlažbu v ulici Dědina, položenou během akce ZEB někdy v 70. letech minulého století. Tento chodník rozšíříme pro, jak už tady děláme klasicky, pro pohyb zimní údržby nebo i té letní údržby na 2 metry a chtěli bychom ho dokončit tak, jak všechny tyto akce do 31.10. Do přibližně 300-metrového úseku investuje obec 1 250 000 korun. Na tento chodník pak navazují i úpravy prostranství a nová parkovací místa, která obec realizuje před Vinotékou a Orlovnou. Protože část toho pozemku před Vinotékou patří soukromým vlastníkům, tak i oni teda po dohodě s obcí tuto část opraví, takže to bude jaksi na jejich náklady, ta obecní část toho parkoviště a těch zpevněných ploch, které tam budeme dělat, bude cirka také kolem 1 000 000 korun. Nejnáročnějším úsekem pak bude oprava komunikací v ulici Kunovská a Nádražní, kde se ukázalo jako nezbytné položit také novou kanalizaci. V letošním roce tak dojde jen na opravu úseku v ulici Kunovská, a to po obou stranách hlavní silnice. Nový povrch začne u pizzerie a skončí u odbočky do ulice Nádražní. Na druhé straně pak půjde o napojení na stávající přechod pro chodce. Tato akce bude teda náročnější finančně, celková částka bude bezmála 2 miliony korun, nicméně ta část v ulici Kunovská asi za 1,4 milionu bude v letošním roce. To znamená, celkově za opravu chodníků v letošním roce utratíme znovu kolem 3-3,5 milionu korun, tak jako každý rok, protože to je ten trend, který jsme nastavili vždycky, aspoň pokud to jde jednu místní komunikaci a nějakou řadu chodníků, abychom v obci spravili. Pokud jde o opravy místních komunikací, tak letošní příděl financí spolkla vynucená obnova cesty ke kanoistice. Na té se ale aspoň částečně podílel Zlínský kraj. Šlo totiž o přístupovou cestu k jednomu ze sportovišť olympiády dětí a mládeže. Na slavnostech vína a otevřených památek nechyběli ani zástupci Ostrožské Nové Vsi. Zdejší Chasa, Krasavci i Denice se tak opět představili na nádvoří Reduty, a to v rámci mikroregionu Ostrožsko. Mikroregion Ostrožsko, kterému v letošním roce předsedá Ostrožská Nová Ves, samozřejmě v průvodu už 11. ročníku slováckých slavností vína a otevřených památek nechyběl. To ovšem není žádná novinka. Co ale bylo v letošním roce unikátní, byla možnost celé slavnosti oficiálně zahajovat. A to v předvečer konání krojovaného průvodu, přímo ve Slováckém divadle, kde hosty jménem mikroregionu vítal novoveský starosta. Stalo se již tradicí, že v rámci slovácké slavnosti vína otevřených památek se v den zahájení, oficiální zahájení památek, prezentuje skladba jednotlivého mikroregionu. Takže v letošním roce nám přišel na řadu bohatý mikroregion, mikroregion Ostrožsko, a na jeho komponovaný pořad se dnešní večer můžeme těšit. Slavnosti vína začínají tradičním přípitkem organizátorů. Pak už ale prkna slováckého divadla patřily jen a jen krojovaným z rozsáhlého mikroregionu. Kromě propagačního snímku, který popisuje krásy i tradici oblasti, se tak na pódiu představili také cymbalisté z Veselského Radošova. V přibližně hodinovém programu ale dostali prostor všechny části mikroregionu. Mikroregion nabídne tu svoji duši, to, co tam mají, jak památky, tak tradice, tak samozřejmě ten folklor, o kterých při slováckých slavnostech především jde. Zástupci mikroregionu se samozřejmě nestratili ani v několika tisícihlavém průvodu krojovaných. Vlastní program ale, jako už tradičně, směřoval na nádvoří Reduty. A právě tady vynikla početná novoveská výprava. Ostrovská Nová Ves tady má stovku. No, teďka jsme se právě domluvali, že každá obec si zaplatí, na co má, a Nová Ves, protože my jsme jako teďka i velíme mikroregionu, tak jsme si říkali, že ty peníze máme, rádi jich dáme, dostali jsme jich z automatu, takže určitě máme zájem, aby pokud ti mladí mají zájem o folklor, aby jsme vlastně jim umožnili, aby se to ukázali. A teďka je to bylo vidět, že opravdu máme tam dobrou základnu.
Predutě tak nechyběla cymbálová muzika Novoveská banda, Hodová chasa ani ženský pěvecký sbor Denice. A mezi novoveskými reprezentanty nemohli chybět samozřejmě ani místní krasavci. Dočasné sídlo mikroregionu se také stalo úplně první štací, kde se uskutečnilo tzv. Zpívání starostů, tedy jedinečný program, ve kterém se na jednom pódiu představí v kroji nebo v civilu desítky představitelů místních samospráv z celého Slovácka. Společně si pak střihnou několik lidovek a pak zase běží zaspívat jinému mikroregionu. Tuto milou povinnost si většina z nich utéct nenechá. Tak nabitým programem, kde nechyběly ani dobroty od domácích řezníků, tak nebylo divu, že nádvoří Reduty bylo neustále plné zvědavých diváků. 2. září vyrazilo v Ostrožské Nové Vsi poprvé do školy více jak 30 dětí a během jejich premiéry je doprovázeli, jak už je tady zvykem, zdejší deváťáci. Začátek školního roku není pro všechny děti stejný, zatímco někteří se už do lavic moc nehrnou, pro prváčky to rozhodně neplatí. Ti začátek školní docházky prožívají jako velkou událost. První školní den se tak odehrával ve slavnostním duchu v jídelně základní školy, kde děti a jejich rodiče přivítala ve škole paní ředitelka. Starosta Stanislav Tureček pak popřál samé jedničky. Dovolte, abych vás pozdravil při zahájení nového školního roku. Ode dneška sem budete každý den chodit, abyste se učili číst, psát, počítat, poznávat svět, najdete tu svoje kamarády, budete jezdit na výlety. Dneska jste přišli ještě v doprovodu svých starších spolužáků, deváťáků, doprovodu svých rodičů, ale od zítřka už budete chodit sami. Základní škola v Ostrožské Nové Vsi se zakládá na dobrých mezilidských vztazích. Také proto prváčkům v jejich prvních školních kručcích pomůžou i žáci 9. tříd. Ti na konci slavnostní události předali svým svěřencům kytičku a pamětní list. Pak nastalo velké společné focení. Nejmladší osazenstvo se ale už nemohlo dočkat, až bude moc konečně usednout do lavic. Já se těším, až budu umět číst. Na psaní, na učení a na počítání. Že se budeme učit. Až budu umět číst. Počítání. Žáci základní školy opět oslavili Mezinárodní den jazyků. V jeho rámci sobě i veřejnosti připravili prezentace zaměřené na 4 státy Evropy. Základní škola v Ostrožské Nové Vsi se připojuje k Mezinárodnímu dni jazyků už 5. rokem. Každoročně si tak žáci 2. stupně připravují pod vedením svých pedagogů atraktivní projektový den. V jehož rámci se jejich mladší spolužáci dozví nejen spoustu podrobností o jednotlivých zemích Evropy, ale vždycky se i dobře pobaví. Z Loňska se nám osvědčilo dělat prezentace o evropských státech. Zaměřujeme se tam hlavně na tu geografii, aby věděli, co je to za stát, na typické věci, které jsou tomu státu vlastní, tradice a samozřejmě jazyk. V letošním roce přišla řada na prezentaci Francie, Irska, Švýcarska a Itálie. Děti se v cizích jazycích naučí minimálně pozdravit. Dozví se ale i zajímavosti z kultury a zeměpisu. Například v italské třídě nechyběly dokonce ani zdejší proslavené sopky. K ochutnání navíc bývá i nějaká ta krajová specialita. Projektový den je zároveň i dnem otevřených dveří. Během něhož se může přijít na výuku podívat i široká veřejnost. Den otevřených dveří samozřejmě se netýká jenom těch našich prezentací k Evropskému dnu jazyků, ale první a druhé třídy se tohoto našeho projektového dne neúčastní, ale rodiče a příbuzní mají možnost se podívat, jak si její děti vedou v tom prvním a druhém ročníku. Některé z prezentací byly opravdu názorné. Švýcarsko tak nabídlo typické jódlování i tanec. A zahanbit se nedali ani v irské skupince, kde se základní kroky zdejších skočních tanců učili všichni přímo v tělocvičně.
Ani po letních prázdninách pravidelná úterní setkání v památkovém domku neskončila. Po několika měsíční přestávce se lidé sešli u koláčků a u burčáků. Jedno úterý v měsíci bývá v Ostrožské Nové Vsi vyhrazeno pro podvečerní setkávání. Jako ideální prostor ke společnému posezení a sousedským debatám se ukázala společenská místnost nedávno zrekonstruovaného památkového domku. Každý z dosavadních večerů spojovalo jedno konkrétní téma, které navozovala nějaká ta tradiční dobrota. Zájemci tak už ochutnali škvarky, boží milosti nebo koblihy. A jelikož se hody kvapem blíží, volba tentokrát padla na kola. A burčák. Teďka je koláčková beseda, která vlastně patří před hodama, aby jsme si pokoštovali, kdo co bude péct. Když jsme sestavovali kuchařskou novoveskou, tak jsme jich měli kolem 15. Myslím, že se jich tam nakonec dalo 12, ale těch receptů je určitě hodně, protože každá ta kuchařka to dělá trošku jinak po svém. Nedá se říct, že by byl nějaký jeden originální recept na novoveské koláčky, těch receptů bude hodně. Během večera mohli přítomní okoštovat asi 5 různých druhů koláčků, které se lišily nejen v náplních nebo posypkách. Jedním z dodavatelů sladkých dobrot byl právě i Jan Botek. Já dělám koláčky takzvané převalované, že těsto se chystá den předem, nechá se vyzrát přes noc, ráno se převaluje a potom znovu se nechá nakynout 2 hodiny. A pak se teprve z toho dělají koláčky. Památkový domek ale neslouží jen jako místo setkání a základna zdejších spolků a organizací, ale také jako muzeum. Jehož depozitář pomalu, ale jistě přibývá. Teď se například podařilo kompletně vybavit zdejší ložnici. Spoléháme na občany Nové Vsi, kteří nám darují nějaké staré věci. Momentálně jsme dokončili starou ložnici, kde jsme vlastně pořídili klasické strožochy ze slámy. Nadrali jsme si peří přes zimu husí, takže máme bezvadné peřiny duchny. Koník nám darovali Novovešťané, kteří ovšem pochází z Veselí nad Moravou. A když tam prodali domeček, tak tam měli několik takových věcí, které nechtěli vyhodit, tak skončili tady u nás. Muzejní exponáty je možné dodávat neustále. Na webových stránkách obce jsou pak ty nejzajímavější kousky dokonce k vidění i v elektronické podobě. A setkání v památkovém domku náš magazín z Ostrožské Nové Vsi ukončilo. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou u našich dalších pořadů.